Číselný obor 0 až 100, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus, to si myslím, že zvládneme, ale my se ještě tady podíváme na ty jednotky. A já se budu ptát, které jednotky nebo kterou jednotku použijeme, když vážíme, měříme hmotnost. Ano, správně. Gramy, kilogramy. Kterou jednotku nebo jednotky použijeme, když měříme teplotu? Stupně Celzia, správně. Teďka se zamyslete, jaké jednotky bychom použili na měření času. Minuty, hodiny, sekundy. Potom, když bychom měřili objem, kolik tekutiny se někam vejde vody nebo jiné kapaliny. Měříme to v litrech a hektolitrech a zbyly nám tady centimetry a metry. Čili těmi měříme nebo ty používáme při měření délky. Ano. Tak, podíváme se. 73 stupňů Celzia minus 8 stupňů Celzia, rovná se 65 stupňů Celzia. Kdybych takovýto příklad mohl vytvořit? Třeba mám vodu zahřátou na 73 stupňů Celsia a ona chladne, čili o 8 stupňů Celzia schladla na 65 stupňů Celsia. Tak, tady. 68 metrů, 7 metrů, co s nimi udělám, abych dostal 75 metrů, přidám. Vymyslím si nějaký praktický příklad. Třeba mám zahradu, Jedna strana je dlouhá 68 metrů, druhá je o 8 metrů delší. Kolik měří ta druhá strana zahrady? Třeba, nebo další příklady můžete vymyslet. Podíváme se na další. 91 hodin, 6 hodin rovná se 85 hodin odečtu. Takže někomu třeba trvala cesta 91 hodin a to teda je někam hodně daleko. Ano, ní někomu jinému ta cesta trvala o 6 hodin méně. Čili kolik trvala ta cesta tomu druhému. Zase můžete vymyslet jiný praktický příklad. Takže nejenom doplňujte znamenka, ale zkuste se zamyslet, kdy byste takový příklad mohli vytvořit.